Se mu hodně nelíbí teda něco. On je takhle dobrý, že na jeden zátah to takhle slavně přeskočí. Hezky. Toho muselo hodně rozšířit. Jak to vytahujou teďka. Že začal štěkat teda. Že se to štěkal poměrně pozdě. Sidlo pro mě začal štěkat doma na rotope, jak si hrál s tou šlapkou a ono se to točilo a trochu to vydávalo zvuk, tak poprvé zaštěkal. Ale je pravda, že on neštěká nadměrně. To musí mít opravdu důvod. No hele, ale jsou pěkně vymetený všechny. Lorinka uklidila, no. Ježíš, promiň, pojď sem, já tě pochovám za to, jo. Já jsem tě viděla v akci, ale že jsi najednou mezi mýma nohama, člověče, no. Jsi se měla ohlásit. Ani nekrik. Ohlásit si. Ty jak teď útočí na tebe, Alenko, Arnošt. Jo, pyrani už jdou po mně dole, jo. No, ano. To má ten zákon.